že Duch Svatý přebývá, víte, na atmosféře, na chvalách, tam, kde lidi ho chválí, tam, kde je vítaný, prostě, když to řekneme úplně jednoduše. Tam, kde je vítaný, tam on je. A Duch Svatý je ta Boží osoba, která je právě teď přítomná na této planetě. Už tady není Pán Ježíš, už tady není Bůh Otec, ale je tady Duch Svatý. A s ním se dnes můžeme setkat, když to budeme chtít. Protože, jak jsem řekl, on přichází tam, kde on je vítaný. A já přečtu z Matouše něco o Pánu Ježíši. A tady je napsáno, když pak Ježíš přišel do Petrova domu, uviděl jeho tchyni, jak leží a má horečku. A dotkl se její ruky. A horečka ji opustila, ona vstala a začala je obsluhovat. Když potom nastal večer, přivedli k němu mnoho lidí, posedlých démony, a on ty duchy vymítal slovem a uzdravil všechny nemocné. Pán Ježíš uzdravoval nemocný, Pán Ježíš vymítal duchy slovem, jsme tady četli. Pán Ježíš dělal divy, zázraky a znamení, když tady byl ve svém těle 75% svého, z té své služby a svého času věnoval uzdravování. Věnoval tomu, že pomáhal lidem tady tímto způsobem, protože i v té době byli lidi, kteří měli nemoci, světe divce, i v té době lidi měli psychické problémy, měli duchovní problémy, měli různé problémy. A potřebovali vysvobození, potřebovali dotyky, potřebovali zásahy. A jeden doktor v 60. letech na takovém zdravotnickém kongresu prohlásil, že během 10-20 let bude lékařská věda mít odpověď na všechny nemoci. Že nebude nemoc, která by nebyla nevyléčitelná. Ten pan doktor se trošku spletl, protože dneska máme už 40 nebo 50 let po tom kongresu a je tolik nemocí, že který ani nemá jméno dneska, že? Takže, Pán Ježíš, ale proč to je? Protože, víte, svět leží ve zlém a svět se odvrátil od Boha a Pán Ježíš pořád uzdravuje. Pán Ježíš to pořád dělá, když k němu přijdeme a dotýkáme se ho a je to úžasný. Já se zmíním ještě o jednom člověku a ten se jmenoval Enoch. Enoch byl taky ze Starého zákona, byl to člověk, který neviděl nikdy letadlo ani auto. Nicméně odletěl z této planety. Byl to jeden z lidí, ze dvou lidí, teda pravděpodobně ze dvou podle Bible, kteří byli vytrženi, kteří byli odneseni z této planety díky tomu, že milovali Boha. A to nás čeká. To čeká tuto planetu, čeká velký vytržení Božího lidu, o čem nechci dneska mluvit, ale mu se to stalo a v Novém zákoně o něm mluví právě apoštol Pavel, kde je napsáno v epištole Židům, 11. kapitole, vírou byl Enoch přenesen, aby nespatřil smrt a nebyl nalezen, protože ho Bůh přenesl. Předtím, než byl přenesen, měl totiž svědectví, že se líbil Bohu. Bez víry je však nemožné se mu zalíbit, říká 6. verš. Neboť ten, kdo přichází k Bohu, musí věřit, že je Bůh, na prvním místě musí věřit, že je Bůh, a že těm, kdo ho pilně hledají, dává odplatu. Bůh se jednoduše chce úplně jednoduše ukázat lidem a dokázat se jim. Jak? Na prvním místě musíme mít víru a musíme věřit, že je Bůh. A víra je taková neviditelná věc, kterou můžeme zachytit. Víte? Můžeme ji chytit. Můžeme ji, tady je napsáno o Enochovi, vírou byl Enoch přenesen. Víra může tě přenést doslova z jednoho místa na druhé, ale můžete přenést v srdci. Víte, je to, může to být opravdu, a já to zažívám znovu a znovu u různých lidí, někteří jste tady. A Pavel mi zrovna jednou říkal, to je taková změna, to je tak úžasný vidět na člověkovi, jak se promění. A opravdu, kdybyste mě znali před 24 roky, tak byste nevěřili dneska, že jsem to já. Jsem byl přenesen, víte, ani moje vlastní maminka mě nechtěla poznat, nemohla, jakoby, a říkala,
radši bych, aby chodila do té hospody a to, než aby se takhle prostě, protože já jsem byl zachvácen, uchvácen božíma věcma. Dneska je moje maminka, už je přes 80 a je šťastná. Je ráda, že jsem takový, jaký jsem, protože už chápe, co se stalo. Že jsem se nezbláznil, že nejsem nějaký prostě potrhlej něco, jeho vysta, nebo nebudu jmenovat, ale prostě něco se stane v tobě a ty jsi vírou přenesen, duchovně. Někteří lidi byli jako Enoch i fyzicky přenesení. A to je věc, tam se děje ten zázrak, v tom přenesení, když uchopíš ten okamžik, když uchopíš Boží slovo ve skutečnosti, my si musíme přivlastnit to Boží slovo. A my jsme tady slyšeli, že Pán Ježíš uzdravoval všechny, že tam přicházeli veliký zástupy, různě problémových lidí. A on neřekl, tak tebe uzdravím, tebe asi ne, tebe možná, s tebou to bude nadlouho a tak prostě. Ne, on tam je napsaný, že uzdravoval všechny. Všechny. A to je to, co se dělo vždycky u lidí, kteří mu věřili, a co se bude dít v posledních časech hodně. Pán Ježíš uzdravuje. Vysvobozuje lidi z kouření, vysvobozuje lidi z drog. Okamžitě. Dneska je nejúspěšnější protidrogová taková, já nevím, jak to nazvat, hnutí. Jmenuje se to Teen Challenge, kde jsou lidi okamžitě vysvobozovaní z drog, protože tam působí boží síla, boží energie v tom hnutí. Takže jsou tady lidi, kteří potřebujete dneska modlitbu a ta modlitba může vyjít k vám, ale vy, ty a já to můžeme uchopit, uchvátit, chytit, zachytit ten moment, tak jako byl Enoch přenesen vírou. Ta víra je v tom velice důležitá. Víra je ta energie, víra je ta boží síla, víra je boží materiál, s kterým tady pracujeme. Amen. A to je velice drahý, tady je ještě to znovu zdůrazním, tady napsáno, že bez víry se nemůžeme Bohu líbit. To znamená, bez víry on s náma nemůže pracovat. Bůh nepracuje podle, lidi si řeknou, no kdyby Bůh ten Bůh byl, tak já bych, a tam to by se nestalo, a tam to by se nestalo. Ne, Bůh stvořil člověka, Adama a Evu, ne Adama a Edu, jak někteří říkají, homosexuálové, Adama a Evu. A řekl jim, mimo jiné, aby se plodili, rozmnožovali, což by Adam s Edou nemohli. No. A šli do celého světa a hlavně, aby přijímali, aby chodili v Boží přítomnosti. Aby byli s ním a to byla Boží vůle. Takže ten vztah mezi člověkem a Bohem je v tom absolutně zásadní. Bůh stvořil Adama a Evu, aby s nima měl vztah, aby s nima chodil v ráji. Víme, co se stalo, prostě přišel tam zlom a člověk dobrovolně, to je ta věc, že člověk není stroj, není robot. Člověk, ať už křesťan, nekřesťan, každý člověk je stvořený tak, že má volbu. Že má dobrovolnou volbu se rozhodnout jakkoliv. Ale my můžeme, jako Enoch, víte, Enoch v 65 letech ještě zažil Adama. Pradědečka Adama, který, když Enochovi byla 65 let, tak zemřel. A slyšel různé řeči a různě říká, když to jsou jenom vymysly, nikdo nemůže tak už žít, jako my jsme žili. A třeba i Adam mu to řekl, možná Adam mu říkal, to Bůh prostě nás už odstranil z ráje a už to nikdy nebude tak, jak to bývalo. Já nevím, co všechno slyšel. Ale slyšel od Adama mimo jiné taky to, jak Adam vzpomínal na ty dny, kdy s Bohem chodil. Aleluja. Na tu Boží přítomnost, na jeho lásku, na jeho intenzivní prostě vztah, který měli s Bohem. A řekl si, co kdyby to bylo možné. Nikdo si to v té době neříkal, protože jediný Enoch je napsaný, že opravdu zažil to, co zažil. V té době.
A stejně je to dnes. To je spousta lidí si říká spousta různých věcí. Ale Bůh nás stvořil a můžeme si vybrat. A přesto jsou na této planetě lidi jako Pavel, který byl policajt, jezdil na koni a cvičil koně a tak. A jednoho dne řekl, já věřím, že Ježíš Kristus je živý a že mě může pomoct v mém životě, že mě může zachránit. A přijal Pána. Je to úžasný. A kdybyste ho znali, já jsem ho předtím neznal, já ho znám až teď. On přijal Pána přes rajčata, pamatuješ si to? To nebudem tady vykládat, to bylo úžasné. Haleluja. Pán to s každým se mnou to dělal přes kukuřici. Jeden člověk mě svědčil o oslovi, kterým dávají v Africe snůru před nos a na klacek, aby ten osel běžel. A tak je to s lidma prostě, že oni celý život za něčím běží. A je to ta kukuřice. A potom to je hozený do chlívku a ten osel prostě tam je v tom chlívku a je jako by v kleci. A tak někteří lidi, ženeme se za různýma věcma a víme, že prostě nás to tady teď zachvátilo těch posledních 20 let. Ten kapitalismus volné soutěže. Všichni se zajenčím ženou a chtějí toho víc a víc a máme ty moderní chrámy, tam to můžeme uctívat a pořád těch milionů máme málo. Ale když nám je 20 pryč, tak zjistíme, že to není všechno. Je to pravda? Že jsou tady jiné hodnoty, je tady život. A když to skutečně srdcem, tak jako ano, tak jako Pán Ježíš to nesl. Protože Pán Ježíš uzdravoval, dělal ty zázraky z jednoho prostého důvodu, aby lidi, on řekl, co byla zpráva, jako Jana Křtitele, tak Pán Ježíše Krista byla, jde pokání, zma, obraťte se, otočte se od toho života, otočte se od toho běhu, kam si, otočte se a vraťte se svým, protože každý člověk byl ve skutečnosti stvořen, je božím stvořením, je to prostě, Bůh nás stvořil, ale čeká na nás, čeká na to naše rozhodnutí. A to je ta víra.